Andřej Havlka, ty vole. A u té zahrádky je to... A rychle, jo? Ne, normálně. Bacha na auta, je to předseda ten... Jezdíme neustále, tady hosti festivalu, neustále chtějí někam vozit a to je dobrý, no. Tak tím, že jsme tady placený přes agenturu, tak to máme nasmluvaný od 10 dopoledne do 7 večer. To znamená, že přes noc si můžeme v klidu odpočinout. Tak uvidíme, jestli kávových tvarů třeba okolo 3 hodiny ranní. Ve víkendovém radiožurnálu byli Ryšové Adam a Ondra, kde byste byli v kávových tvarech. Zeptejte se, Dvě slova, dvě věty. Paráda. Cipáne, napadá ti nic? Fakt super. Jsem rád, že tady jsem. Lidbost. Jedno slovo, co tě napadá? Klackopánky. Pelikán. Karlovy Vary, bro. Super. Michale, co bys řekl ty? Jedno slovo. A může to být víc slov? Cokoliv. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Adame, slovo nějaký máš? Sačky. Adamo, Ramadán. Fajn, hovno ti tam dám. Rejže, nějaký slovo, co bys chtěl říct, že mi to shrnul? Bomba tohle, to je pís. Filozofie. Art of Rickshaw. Tak ještě já. Sacky po stranu.